Dobrý večer, vítejte v divadle Kampa, vy všichni přísedící, i vy tam, kdo koukáte na své monitory. A dovolte, abych dnešní duši K, ještě než vám představím hosta a překladatele, abych pozval na jeviště svou ženu, ředitelku divadla Kampa, která má něco na srdci a chce vám to říct. To je Ivetka a ona vám potřebuje něco povědět, ještě než to celé začne. Tak já taky přeju krásný večer vám všem, i vám tam u internetových nebo počítačových obrazovek. Mám něco na srdci, tak to dám i na jazyk. Možná to už někteří z vás vědí, protože jsme lidně hráli. Protože jsme posílali newsletter a i na Facebooku jste se mohli dozvědět, že pravděpodobně budeme muset v prosinci tady ten prostor opustit. Z ekonomických důvodů. Tento prostor není divadlo Kampa. Tento prostor je malé Nosticovo divadlo. Divadlo Kampa je to, co je obsahem toho divadla. Jsou to lidé, herci, osvětlovači, zvířata. Personál, zvířata. A hlavně naše tvorba, naše hry, jak pro děti, tak pro dospělí. A my pro vás budeme i duši K hrát jenom do prosince. V lednu se pokusíme někam přestěhovat. Takže kdyby někdo z vás věděl kam? O nějakém prostoru, kam bychom se mohli se vším přestěhovat, nejlépe se vším. Tak se ozvěte. Budeme taky potřebovat nějaký skladovací prostory, protože máme... Nějaký auta a... Lidi, kteří nás přestěhují. A spoustu peněz. Takže já doufám, že na nás někdy čeká nějaký krásný prostor, kde se zase budeme všichni takhle scházet a povídat si a radovat se ze života. Myslím si, že to není žádná tragédie, že je to výzva pro nás i pro vás, abyste si nás pak někde našli. No a když nás nenajdete, tak se v prosinci uvidíme naposled. I to je možný. No. Tak jo, tak já nechci, aby to končilo nějak smutně. Prostě je to veselé. Budeme se stěhovat, tak to všechno budeme stěhovat. Takže to jsou ty poslední tři měsíce tady, tak ať si je užijeme pořádně. Tak když tak přijďte i na pohádky, i na ty večerní představení, co máme, tu naši autorskou tvorbu. A na všechno najednou. A choďte, podpořte nás, budeme moc rádi. A já jsem vám všem chtěla poděkovat za to, jak nás celou tu dobu podporujete a věřím, že to bude pokračovat dál. Tak jo, krásný večer všem. Užijte Děkujeme. Si tady úžasného hosta, překladatele Jardu Duška. Krásně, výborná.